Václave, krásný bílý auto, jako nevěsta. Pověz nám, kde se tady vzalo a jak jsi se k němu dostal? Tak je to Ford Fiesta R5, tak jak jsme předesílali na konci loňské sezony, přecházíme z Fordu, z Porscheáka na Forda. Je to auto od Malcolma Wiltsma z M-Sportu z Anglie, kde před týdnem byli naši mechanici ho vlastně za pomoci anglických kolegů dodělat a naučit se ho vlastně skládat. A teďko přijelo sem, teď se s ním já zase budu učit jezdit. Pro tebe to samozřejmě není první zkušenost s Fordem, ty si Forda dobře pamatuješ. Jak to na tebe působilo, když jsi se znova podíval na to auto? Je to v něčem podobný? Poznáváš tam něco, tu práci třeba toho Forda, toho Malcolma? Tak hlavně jsme byli prvotně i s Jirkou Jírovcem a s Honzou Kubíčkem, s našimi mechanikama v Anglii to auto jakoby nakonfigurovat, domluvit vůbec ten kontrakt a je to tam pořád stejný nebo lepší, jak před 15 lety, když jsem tam byl poprvé, vlastně naprosto profesionální tým, který se tímhletím skládání vozu živí, takže naprosto super přístup, to, co slíbili, dodrželi a vlastně i na termín to klaplo, takže jsme s toho zatím nadšený. A o Malcolmovi se samozřejmě vypráví různé legendy, pohádky. Jak to tam funguje? Funguje to jako velký obchodní dům s autama, závodníma, nebo tam prostě přijdeš, chytneš ho někde kolem ramen a řekneš Malcolme, šoupni mi tam něco lepšího. Jak si řekl, tak podobně. Dostali jsme samozřejmě nějaký obchodňáka přiděleného, s kterým jsme to auto konfigurovali, co tam budeme chtít, nechtít a k tomu jednání se vlastně připojil Malcolm. Na mě si pamatoval si na Honzu Kubička, že jsme tam spolu byli už před těmi 15 lety, takže to bylo v takovém velice přátelském duchu a probrali jsme, jaké jsou možnosti, že tam potřebuji zlepšit trošku sezení a podobně, tak to si vzal jakoby na svý ramena a opravdu to bylo hodně příjemné jednání. Je to auto s výrobním číslem 201, to znamená, něco má ten Malcolm už za sebou tady s tím autem. Je to auto, který je úplně stejný, jako dostane jakýkoliv každý jiný zákazník, nebo jste se pokoušeli, aby vám to nějak uspůsobil to auto víc k vám? Tak copak nám, ale především na český trati, takže jsme přemýšleli o tlumičích, o stabilizátorech, o dílce převodovky a podobně, aby už v tom základu jsme udělali nějaký kroky dopředu podle zkušeností, které tady máme s podobnýma autama, nebo to, co vlastně to vůbec chce. Takže jsme si to nakonfigurovali tak, aby už jsme nemuseli moc věcí dokupovat a fungovalo to na českém mistráku. Samozřejmě otázka je na očekávání. Vy jste v posledních letech, teďka jste závodili s Porschem, to bylo dost unikátní auto, Mini bylo RRC, taky unikátní auto a teď najednou jdete do kategorie, řeknu se, kterou závodí skoro každý druhej, R5ka, jak je tam očekávání, není tam strach? Na strach určitě ne, strašně se na to těšíme a očekávání, samozřejmě budeme chtít jet o první místa, máme proti sobě spoustu soupeřů, který s těma autama už mají nějaké zkušenosti, na to se ale vymlouvat nechceme, máme dost času na to se to auto naučit se s ním jezdit, naučit se ho nastavovat na český trati a pokusit se bojovat prostě o první místa v českém mistráku. Ta konkurence bude nejspíš obrovská. Mluví se o tom, že znovu na tratě vyrazí tovární tým a minimálně mnoho dalších borců s R5kama, jak Škodovkama, tak s Fiestama. Z tvýho pohledu, co se dá udělat pro to, abyste byli ti, kteří budou budovat o ty první místa? Tak to, že máme proti sobě velký soupeře, to je vždycky ta největší motivace, že jo? To je, proto to děláme, aby jsme zkusili ty silní soupeře porážet nebo se jim aspoň vyrovnat a musíme udělat vždycky něco trošičku navíc, aby jsme byli s nima konkurenceschopní. My třeba teď s Petrem intenzivně hubneme, opravdu intenzivně, takže doufám, že to budeme trošku hubenější než v těch předcházejících sezónách. A zkoušíte třeba vykrmovat vaše protihráče? Ne, to zatím ne. Pojďme ještě k tomu autu. Jaká je tam podle tebe možnost, co se s tím autem dá dělat, jak se dá uspůsobit na české tratě? Teď vidím, že si tady možná budete hrát trošku s váhama. Dá se dělat strašně věcí, prostě po zkušenostech s Miníkem i prostě tu s Porschákem víme, jakým směrem se ubírat a musíme to auto naučit tlumit na českých asfaltech, musíme ho naučit takzvaně dejchat, musíme ho naučit, aby mělo grip, musíme ho správně rozvážit, je to závodák, je to speciál a opravdu s ním jde hodně pracovat, takže na to se těšíme a ty varianty musíme teď do začátku toho prvního závodu vlastně projít, vyzkoušet, co bude nejlepší, hlavně aby mě se to dobře řídilo, Petr, aby to vevnitř dobře čet a naučit se dostat ho pod kůži.
ta situace je úplně jiná, než třeba byla v loňském roce, kdy jste to Porsche, dá se říct, dodělávali až někdy na poslední chvíli. Neměli jste moc šancí k nějakému velkému testování. Teď je to něco úplně jiného. Máte tady hotový auto, dá se říct, docela do času na testování. Kolik si myslíš, že tomu testování budete věnovat? Kolik třeba tak kilometrů si myslíš, že v rámci testu ujedete? No, máme to zatím vymyšlené na 3 testy a chtěl bych ujet dohromady kolem 100 ostrých kilometrů, což je pro nás strašná porce, tolik kilometrů jsme nikdy nenatestovali a doufám, že to bude pro mě stačit. Pozveš nás na test? Pozveme. Tak dík. Petře, po roce pro tebe návrat do čtyřkolky, jak se těšíš? Já se těším moc, nebudou to takové rychlosti a snad se sezeme líp v těch zatáčkách. Už jsi měl šanci si do tady toho relativně malého autíčko sednout? Asi tak před 10 minutama jsem si vyzkoušel sedačku. Tvrdil mi, že ta sedačka je vlastně originál sem sportu a budeme asi muset hledat nějaký jiný kompromis. Sedačka není užší, ale je nižší. Když jste s Václavem si povídali třeba před sezónou, tušíte samozřejmě asi jaká je konkurence. Co si takhle říkáte? Půjdete po té Škodovce nebo jaký je plán? Tak chtěli bychom závodit o první místo, to je jasný. Kvůli tomu jsme si vlastně pořídili tohleto auto. Ale uvidíme, jaká bude konkurence na prvním závodě a jak kdo pojede. To je teď těžko říct, no. Ale určitě bychom nechtěli zpomalu. V loňském roce, když jste jezdili s Porschem, tak ty jsi byl kolikrát dost vysmátej, můžu říct. Někdy možná zase naopak trošku vyděšený. Nebude ti to trošku chybět, to nádherné auto? Z jedné stránky bude, ale z druhé stránky určitě nebude mi chybět, protože občas to byly taky rychlosti, že už to nebylo ani moc příjemný. Ale říkám, tohle auto předpokládám bude líp ovladatelný, líp se s tím bude závodit, bude to takový občas i víc bezpečnější, si myslím. A vzpomeneš si na nějaký úseky, které se dělo něj vyloženě nelíbily v tom Porsche? Tak byly to všechny ty úseky, kdy to Porsche vlastně začalo štěkat na omezovač. To znamená 215, tak jsem si občas říkal, že už to není úplně zdravý. A sleduješ třeba na internetu, co se na vás chystá za konkurenci tady v tom roce? Nesleduju moc, myslím si, že to je ještě brzo. Počkáme, až vyjde nějaká startovka na Valašku. Teď to je takový, že někdo povídá, ale já si myslím, že teprve startovka na Valašce ukáže vlastně, jakým způsobem se bude český mistrák odvíjet a kdo vlastně pojede. Tak my se na to budeme těšit taky, kdo pojede a hlavně na vás. Děkuju.